Ahoj, děti. Dnes se podíváme na stranu nadepsanou Ž4. Začneme prvním cvičením. Vyšť čtete zadání. Poslouchám. Přečti sloupce. Prohlížím si sloupce a pozor, jsou zde nejenom slova, ale také předložková spojení. Které se budeme učit číst. Předložku čteme se slovem a k nácviku využijeme interaktivní cvičení. Tak nejdříve předložka se slabikou. Čteme dohromady. Vle. A nyní se slovem. Vle se. Předložka se slabikou. Vsa a použijeme. Nádech. V sadu. Zase přípravné spojení. V par. A najednou. V parku. Vno. V noci. Ale takhle na dvakrát to číst nebudeme. Raději pomalu, ale vždy tu předložku alespoň s tou první slabikou. Pojďme na to. Nádech. V lese. V sadu. V parku. V noci a další slova. Ježek, čteme všichni na společně, savec večer celou červy. brouci. Živí. Spí. Bodliny. Žížaly. Ukryt tý ulovi. A to bylo poslední přípravné slovo. Takže jsme si celé cvičení tentokrát připravili prostřednictvím interaktivního cvičení. Takže nyní je řada na vás. Prosím, přerušte video. Předložková spojení i slova ještě nacvičte a pozor k obrázku. Vyberte vhodná slova a barevně je označte. Takže prosím, přerušte video. Výborně, máte hotovo. Porovnáme řešení. Tak tomuhle obrázku. Kde se to odehrává, nebo kde je ta cesta? Ano, říkáte, že v parku, v prvním sloupečku, třetí slovo. Tady jsou brouci, třetí sloupeček, druhé slovo. A tady máme dvě žížaly. Fajn. Našli jste. No a nyní ještě jednou společně celé cvičení přečteme. Čteme sloupce. Tak jdeme na to. Nádech v lese v sadu v parku v noci. Druhý sloupeček. Ježe savec večer celou. Třetí. Červy brouci živí spí. A závěrečný sloupeček. Bodliny žížaly u krytý, uloví. A na závěr si celé cvičení přečteme ještě jednou, ale psacím písmem. Budeme číst řádky a budeme se snažit, ano, hlasem dupat na první slabiku a tady na tu předložku se slabikou. Tak jdeme na to. V lese ježek, červy, bodliny. Druhý řádek. V sadu, savec, brouci, žížaly. Třetí, ten je náročný. V parku večer živý, ukrytý. A závěrečný. V noci, celou spí uloví. Výborně. Tak, slova a předložková spojení procvičená, no a jsou tady ještě další interaktivní cvičení a ta, ta použijeme v následujících videích.